Řídící jednotka má dvě úrovně programování. Při první úrovni funkce pouze zapínáme nebo vypínáme, při druhé úrovni nastavujeme parametry jednotlivých funkcí. Z návodu si vyčteme, jaká kontrolka odpovídá jaké funkci. Pokud vstoupíme do programovacího režimu, což se provádí stiskem tlačítkem P1 a P2, rozblikají se nám diody a nyní nám to ukazuje, že funkce číslo 1 je aktivní. My můžeme pomocí tlačítka P1 přeskakovat mezi těmi funkcemi, nyní jsme na funkci číslo 2, 3, 4, 5 a zpátky na funkci 1, kde můžu s druhým tlačítkem funkci deaktivovat. Pokud ji přepnu, je deaktivovaná. Pokud z ní vyskočím, ledka už tam nesvítí. Dalším samozřejmě stiskem bych ji opět aktivoval. V našem případě, pokud chci vypnout funkci automatického zavírání, musím LED diodu zhasnout. Pokud jsem se s tím nastavením spokojen, stisknu tlačítko P1 a okamžitě přimáčknu tlačítko P2 a čekám, dokud mi neskočí 3 LED diody, tak jak jsme zvyklí. Programování druhé úrovně. Nyní si ukážeme, jak nastavit funkci automatického zavírání a prodloužit čas, který uběhne předtím, než k samotnému zavření dojde. Vstoupíme do programovacího režimu s tiskem tlačítkem P1 a P2. Nyní máme funkci vypnutou, ledka nám bliká. My si ji zapneme, podíváme se, že jsme tak učinili, zůstává nám svítit, takže se tlačítkem P1 vrátíme na funkci automatického zavírání a podržením tlačítka P2 vstoupíme do nastavení hodnot této funkce. Tak, nyní se nám ukazuje, že z výroby je nastavené automatické zavírání na LED diodu číslo 3. My tlačítkem P2 můžeme přepínat tento parametr, takže si nastavíme, aby automatické zavírání probíhalo po nejdelším čase, jaká jednotka umožňuje. Pokud jsme ho vybrali, vrátíme se do první úrovně s tiskem tlačítkem P1 a pokud jsme programování ukončili, opět s tiskem P1 a P2 z programování vyskočíme. V tomto okamžiku jsme změnili nastavení tak, že nám vrata budou automaticky zavírat na nejdelší možný interval, který nám řídící jednotka nabízí.